Tod stinken sie noch erbärmlicher. Kommt, lasst uns hier verschwinden, bevor sie nochmal angreifen. Töten wir sie. Genau wie diese dreckigen Schweine. Was bevor? Nur billigen Plunder, der sie wohl an ihre Heimat erinnern sollte. Nein! Großes Schwein, du hättest lieber tot bleiben sollen. Was ist das? Ty vole, to je poprvý v životě, co vidím hrát rusáky. Once again, you cheat death. Our tanks are ready to smash this line and... Chernov! I'm not hearing gunshots! There is no point, Sergeant. They are already bleeding to death. Then maybe our friend will help them bleed faster. Tak, Call of Duty 5. World at War. Dostal jsem tady, vyfasoval jsem tady od rusáků Mozina Gun, co jinýho. A tohle je jejich, země jejich krev, nebo něco takového mise. Tak jo, takže úkol, postupte k řece. Výborně, jak to vůbec stříl? He, cože, já mu tady jde házet molotov koktejl, jsem třeba vůbec nevěděl. Teď jde o to, kolik vlastních upálím, když to budu házet, ale... Snad to nebude velký číslo. Počkej. Tohle je zajímavý. To je teda efekt. Jo. No tak to je, to byly velký očekávání. A hodně zklamání. Jak ten oheň plynule přešel sem, prostě. Se nudil, tak šel do jiný části té trávy nejspíš. Zajímavý. Řekl bych, že tady ta hra je zatím míň otravnější než dvojka. Ta dvojka byla místama fakt extrémně nefér. Už to bylo protivný. Tady to je takový, není to úplně jednoduchý na to veterána, ale není to zas tak otravný. I když s těma granátama se tady taky teda hodně snaží. Aby náhodou někdo neřekl, že je tady málo granátů. Jo, ten Mozin není úplně špatný. Ale přeci jenom ta M1 Garand byla lepší, ale Lee Enfield taky. Ale rozhodně je to lepší než ten Gewehr. Ale počkat, co mám druhý? Pistoli, no tak to uděláme trade. Tady ta MP40, nebo co to je, má hodně uspokojivý zvuk. Hodně se to k té hře hodí. A má to takový správný uspokojivý pocit ze střílení. No ale možná je to až moc jednoduchý na to veterána chvilkama. Jo, tady ti dva chlápkové vyloženě stály a bylo jim to úplně... Mi to sem házíš. Bylo jim to úplně uprdele. Bej to ve dvojce, tak už dávno z větší dálky dostávám hity. Do prdele, on se mu to odrazoval od hlavy, ty krávo. To mě fakt poser. Tak to je skvělý, jestli tady chcípnu, jak je to kvůli tomu, že ten idiot tam přeskakoval krabici. Německý kulomet, jo, kde pa? Ty vole, kolik toho sem ještě hodíte, čuráci? Vážně? Mně je to jedno, já to klidně budu dál házet zpátky. Hni, on stojí přímo vedle nepřítele, ty vole, a... Ne, počkej, to není nepřítel, aha, dobrý.
Oni vypadají všichni stejně v podstatě. Jak to mám poznat? Co se tady s tím seru, když to vyřeší jeden granát? Aha, to bych taky musel umět házet, ale ovšem. Čekaj, teď já mám ještě molotovy. Sice mi nepřijde, že by byly nějak užitečný. Ale proč si je nechávat v kapsách? I když, škoda těch whisky, nebo z čeho se to vyrábí. To se mohlo vypít. Kurva, kolik jich tady ještě bude běhat? Co je to objektiv? Prolo mi to obranu. Ale přestal bych se tady s tím srát a šel bych kupředu. Kurva. Co to bylo, Gewehr? Ten fakt nechci. I když, kdo ví, ono jich tady běhá hodně, možná, že by to nebylo úplně špatný. Počkej, já si to přebiju, pak se tady můžeme mlátit. Kde byl ten Gewehr, já ho chci vyzkoušet. Já jsem ho v této hře asi ještě neměl. Dobře, tak. Omlouvám se všem Gewehrům, tohle je dobrý. Tohle je dobrý. Tak možná, že jenom ve dvojce to působilo, jako kdyby to střílelo žvejkačky. Ale. To vypadá na zajímavou hračku. Tak depa to vyzkoušíme. Jo, to vypadá zajímavě. Akorát to má. Kurva. Aha. Jo, jako střílí to dobře, to jo, akorát tam má recall asi jako Red Orchestra, takže zas tak úžasný to není. Možná když budu ležet, tak se to bude dát ovládat ta zbraň. Ale bez toho, to je sračka. MG42? No tak jestli tam to mělo recoil, tak tohleto mě odpálí na oběžnou dráhu. No, tohle je lepší, ku podivu. No ale trefuje se s tím úplně na hovno. Hlavně já tady potřebuji asi řešit spíš ty tanky, co? No a tím jsme skončili, takže zpátky mi MG42. Nebo ne, tady ještě jeden tank někde? Ono se mi to dobilo možná. Ne, to nechci. Kurva, to taky nechci. Ona ta píčovina nejde sebrat. Asi je vybitá už. Tak to nevím, co uděláme tady s tím tankem. Prej nasaďte rakety, tak si to sem někdo kurva pojďte sebrat. A mně přišlo, že to cvaklo, než jsem to odložil, jak jsem k tomu přišel, jak to cvaklo. Jako kdyby se to dobilo, ale dokud je tady ta píčovina, tak já to nezvednu. Tak to je výborný. Takže musím zlikvidovat tanky, ale nemám čím. Náhodou tady nikdo neodložil ještě nějaký RPGčko někam, co?
Tady taky ne. Ale, no to mě poser. Počkej, tady to nejde sebrat. Aha, takže to není zbraň, co tam leží venku, ale je to objekt, protože to vypadá úplně stejně. Aha. Dobrý, takže to nejspíš nemá jít sebrat. Ale zdravíčko pánové, já si tady lehnu v klidu do trávy. Počkej, to jsou naši, aha. Jsou naši, kurva. Mohla být sranda. Tohle to taky nejde sebrat. Hlavně, že tu furt stojíme vedle nepřátelského tanku. Je to nepřátelský tank, ne? Je to červený na mapě. Kurva. No to nevadí, aspoň se vyřeší ta záhada s tím RPGčkem. Je takhle, ono mi to spadlo rovnou tady. Tohle trošku nechápu, my tady stojíme vedle nepřátelského tanku a je nám to očividně asi trošku uprdele. Tak já ho zkusím zapálit. To nevypadá, že by je nějakýmkoliv způsobem sralo, ano. Tak já si půjdu hrát se svůj MG42, nikam, hele. To taky nejde sebrat, kurva. Mám pocit, že jsem tady ty RPGčka nějak rozbil. Hej zlové, molotovy na vás. No na tu dálku už to má recoil jako fakt slušnej. Už je nekontrolovatelný. Trefit se do toho okna. Je to možný, ono to fakt nejde sebrat, no tak v tom případě hra stará kolik? 16 let možná. Jsou tady takovýhle chyby. Jo, jako všude jsou tady RPGčka, ale nejdou sebrat. Schválně, co pak se stane, když poběžím sem? Jo, teď mi ty vole, co? Počkat, já jsem měl celou dobu vybavený to RPGčko, akorát na druhém slotu, to ne. Že ne? O prdele, tak to se fakt píča totálně. Tupá. Tak držte si klobouky tady vedle toho. Já bych tak blízko nestál. No tak to je jasný, no. Tak to nechápu. Vždyť jsem předtím vytáhl tu pušku, nebo ne? Bo se mi to zdálo. Čeká, teď bych měl vytáhnout tam něco jiného. MG42 už nechci. V tom případě se dojdu podívat sem, co jsem tady nechal. No ten Gevern. Jo ty vole, když to bylo na zemi, tak to dává smysl, ne? Ono to dává smysl, jenom mě to vůbec nedošlo. To teďko nikdo nevíde. Předtím, když jsem tady byl v trávě, tak tady by bylo hned několik nepřátel, ale najednou na to seru. Je ten skurvený tank. Tamhle. Vážně, myslíš, že by mě to nenapadlo, když do toho střelím a ono se to furt hejbe? Potřebuji dobít ty RPGčka, protože jo, ještě jeden tank. Tady nic, takže tady někde to bylo nahoře. Teď by to mohlo fungovat, to dobíjení. A to víš. Jo, tady je taky dokonce.
Ostřelovač, jo? Kde pa? A taky, kde je ten tank, protože by měl být někde tady, ale já nic nevidím. Leda možná za tou stodolou, ale to mi nějak nevychází. O, tady je počkej nějaký zmrt taky ještě s RPGčkem. Mám se nasrat ty pičo, jedna, počkej. Užij si to, veselý Vánoce. Opožděně, ale přece. Kde je ten tank? Je tady, to je on, jo. Tak. Dobrý, teď už žádám nebudu potřebovat RPGčko, takže si můžu vyměnit ten panzeršek za P40. Akorát nechápu, já mám akorát jeden zásobník, že jo. Jestli chápu to vpravo dole. No to není zrovna moc. Co je? Jo. Tady ještě nějaký zmrt někde. Na mapě. Ty vole, já jsem se chtěl zrovna napít, kurva. Já jsem říkal, že nebudu potřebovat RPGčko. Tak co, kde je nějaký RPGčko? Já jsem ho nechal v té skurvené stodole. Jo. A je nabitý? Je? Má dvě? Potřebuju dvě. Ty krávo, jsem dostal sodu. No hlavně jsem se netrefil do dveří. Jo takhle, jo to ještě předtím, než jsem zahodil tu RPGčko. Dimitri, I see time has not weakened your aim. You can learn much from this man, Chernov. Break open the door. The cowards may hide in shadows, but we will find them. Shoot! Another time! Dimitri, take it down! Again! To vypadá jak nějaký boss fight. Určitě nebude chtít dvě střely, co? Jo, oni tady asi udělali fakt nějaký boss fight s tankem. Já si to jinak nedokážu vysvětlit. Ani jeden z těch tanků mě dosud nezabil. Pokud si teda vzpomínám dobře. Na posledních 15 minut cca. Ale najednou je tady tank, který vyjede. A okamžitě mě killne. Ještě ty přestane otravovat, ty vole, běž si někam do prdele. Dobře, tak to bude chtít nějaký lepší krytí někde. Možná tady bych se schoval. Ne, tady je asi ten skurvený plot. Tak tady za tou strolou. Jež kurva, ty vole. Ty vole, to je damage. Já tam jenom vykouknu a dostanu hned kill, že jo. Teda... Demiček svině. Hele, dobrý. První tam je. Druhá. Jestli to bude chtít třetí, tak tady tu hru nehraju. Dobrý. Myslím hru jako to, co se tady děje, ne hru jako Call of Duty. Ale přišlo mi, že vývojáři tady zkoušeli nějaký triky a nakonec ne. Nakonec to bylo fakt jenom obyčejný tank. Toho si cením. Tady zkoumáte poklad v zemi? Uvolněný prkno nebo co? Ten se radši teleportoval. Třeba tam našel teleport v zemi, kdo ví. Já nevím, jestli tohle to chci, ono je to docela lákový.
Čekaj, co? Ne, hovno, tak to si děláš prdel. A můžu ho i řídit? Nebo jenom dozadu? Já nechci vylejzat, protože se bojím, že bych už je nedohodil. Ono se blbě běhá za tankem, když člověk drží MG42, no. Bych si tak tipnul. Mám tušení, že teď je nejlepší chvilka se skočit z tanku. Tak, zorientovat se, kde se co děje? Všude je nějaký skurvený bordel. Tady jsou rakety, ale co s tím? Tam někdo říkal nějaký, něco v raketách jsem slyšel. Nebo co? Ty vole. To píči, vole, zrovna teď, když tady mám takovéhle dobrý umístění, že můžu rovnou pálit, takže se mi někdo hodí granát. Aha. Tak to nevymyslíš. To jsem ještě chtěl pronést nějakou hlášku jako chlapci, jděte se radši schovat, protože já mám MG42. Tak, teďko to bouchá u vás. Tohle to asi radši odpálím sám, než abyste to odpálili šábru poblíž. Co? No, tak. Jsem si užil chvilku slávy s MG42 a teď jdu hledat něco normálního. To vyhlazování tady taky funguje úplně na piču, ne? Je vůbec zaplý? Čtyřikrát, tohle je čtyřikrát MSAA. To mě fakt poser. Kurva, tak dobře, a za to si můžu sám. Zase tady? Ne. No tak, mně už to stačilo tady. Že základ, odpálíme tady to auto. Prdele už, kurva, kdo tady furt mě střílí? Ani tady ta hra není nějak moc těžká, prostě jenom to hraju jak debil. Je to tak, až takhle jednoduchý. Naběhnout tam a nechat si úplně kompletně obklíčit, to byla totální pičovina. A ocenil bych, kdyby to dolepsalo počet nábojů a nejenom ty debilní řádky. Kurva už. Tak.
Ten nejhorší tady slyšel to cvakání těch skur... Hele, další auto, bacha na to. Na tohle už se nachytat, fakt nenechám. Jdi od toho pryč. No to je přesně ono. Když bych to neudělal já, tak to udělají oni. Tady furt slyším cvakání těch skurvených granátů. Jak to někdo odjišťuje, pak to sem hází. Nějaký skurvený buzerant. No dobře, už je potřeba to zahodit, protože stejně mi tady zbyly asi 4 náboje. No když, ty vole, počkej. Tak, a teď je potřeba to zahodit. To je ono, MP40, to je přesně to, co jsem potřeboval. Uhni, uhni. Já zase nemám náboje, ty vole. Tak ten geber. Nedělám tu chybu jako předtím, že ne? Trošku jo, hele. Trošku jo, protože mi se nečnu nabíhat. Dobrý, teď už to mám podporu tady, takže... Teďko, dává smysl sem jít. Mimochodem má to kurva dobrý soundtrack. FG-42, co to je? Jo, to je tuto. Je to s tím recallem. To asi úplně... A tak jo. Jsou Němci? To bych bylo tolik, že jsem si říkal, že to ostatně nemůžu být nepřátelé. Jde si to háze dolů, teda domů. Pokud bydlíš někde dole, tak platí obojí. Zase. Ten gunplay tady vůbec není špatný. Z toho střílení je tady dobrý pocit. Lepší než ve dvojce. A řekl bych, že možná lepší než ve čtyřce. Já nevím, ty zbraně z druhé světové mají něco do sebe. A tady to má i, tady je to dobře ozvučený. Je to sice totálně nerealistický, ale... O tom to není. Krávo, já hledám realističnost v Call of Duty, radši mi předepište nějaký prášky, tyjo. Kurva zase, to píči, tyhle. To se občas stane tohle. Že chci hodit zpátky granát, zasmatkuju a omylem hodím zpátky, nebo hodím svůj, takže neházím ten, chápem se. To je docela průser. Ten soundtrack je ale tady fakt dobrý. On teda moc slyšet není, já bych ho mohl možná přidat, já nevím jestli to... Když ona ta hra... V tom videu řve asi tak 5x víc, než jaký slyším já. Proto já ji potom během renderingu musím stlumit. Jo, tady je to docela dobře vyvážený. Co je to pohlucování zvuku? To mě fakt zajímalo. Slyšel jsem už o teorii pohlucovačů světla. Že vlastně na Zemi je prej normálně světlo a my zapínáme v noci pohlucovače světla, nebo co? Patří to někam... K teoriím o placatý zemi, ale polucování zvuku jsem ještě neslyšel. Kurva, se nemohl střílet, vole, protože tam byl taký můj čurák. Jsi měl blbě, ale...
On nechci, už jsem něco viděl tam. Je po něm, jo. Je to trochu smutný, ale mě už občas vadí těch 120 fps. Já vím, já si půjdu dát facku. Jenomže tady ta hra, když ji dám na 240, tak se začne rozbíjet, že jo? Nebo ne? Kom? Kurva. Kom? Max FPS 240. No je to výrazně příjemnější. Ale dvojka takhle šla dohrát, tak takhle půjde dohrát kurva i pětka. Seru na to, co si ta hra myslí a její fyzika engine, kurva. Prostě to takhle dohraju. Jenom přišlo, že občas, když náhodou jsem střelil do louže, že to... A jo, nějak to funguje. Putilov Factory, jo? Co takhle rovnou Putinov Factory? Prejk. Closer to revenge. A přeloženo je to jako blíž k Berlínu. Spalte, to je zajímavý název mise. To je taky něco, co by dneska už nemohlo být, ne? Protože by bylo přece děsivý, kdyby si lidi uvědomili, že ve druhé světové válce byly nějaký hrůzy. To je lepší, když budeme řešit 50 pohlaví. A to, odkud je pšenice třeba, to je lepší. Než že bychom se poučili z historie a přestali třeba válčit. Do prdele, aha. Jo, už začínám chápat, že to ten nápis hoďte dýmovnici asi byl poměrně důležitý. To tamhle je. V tom indiánském stanu, jo, nebo co to tam je. Tak jo. No, to je mi jedna garant zase pěkná, dobrý. To mě to fakt baví. Která by mohla být lepší zvuk. Teda zvuk střílení, on ten zvuk přebíjení. Je furt stejně dobrý, ne? Akorát tady v tom kravalu není až tak slyšet. Do prdele, kurva, co je furt? Ale... Ještě někdo tady chce hodit granát? To je možná lepší k tomu granátu přijít a hodit ho zpátky, než zdrhat někam pryč. Ale zase ho hodil, kam si ho hodil? On ho hodil tam, ne tady. Tady máš zpátky, kámo. Jo, kdybys ho náhodou hledal, kdyby si třeba říkal, kurva, kde jsem nechal ten granát skurvenej, tak tady ho máš.
Tak, co po to je? Mortar. A objektiv? Jo, zlikvidovat čuráky, který tady zkouší něco s minometama. Aspoň, že tady to dělám pozemní cestou, na rozdíl od Call of Duty 2, kde jsem to dělal tou sniperku a to bylo vyloženě k posrání, malé mi z toho prasknul čurák, to bylo něco hroznýho. Range gun? To je brokovnice, hele, to si možná vezmu a vyzkouším. Ale otázka je, chci to mít místo svýho, svý M1? Určitě ne. Jo, počkej, tam mám ještě plamenomet. Tak to vyzkouším spíš ten plamenomet. To je hezký, jak tím jde zamířit jako aim down the sights. Kdybych náhodou se s tím nemohl trefit. Tak, jedno máme, že jo? Jo, zbývá dvě. Je vám teplo, hoší. No, mě už teďko asi očividně moc ne. To je sračka, to bych se radši vzal tu brokovnici. Thompson? To bych si radši vzal Thompson. Jo, aha, tak to byly všechny náboje. Tak jo. V tom případě si vezmu zpátky tu trench gun, jestli nevadí. To je docela dobrý. To je náš, ty vole. Proč běžíš naproti? Ty vole. Kurva, proč tady je dobrý. Do prdele, furt mě tady něco blokuje. Tady tu ten čurák mě tady blokuje. Kdybych se chtěl nechat blokovat, abych potom chcípnul a musel se nasírat, tak jsem šel hrát Counter Strike. Co je? Aha. No, pořád to nechápu. Tohle, to je sračka, to... No, to je konečně nějaká pořádná gana tady. Nový den, nový pokus, nová zbraň, nebo ne nový den, možná pro ně je nový den, protože se teďko respavnu. Kurva, už do prdele. Aspoň 10 vteřin na to, abych se tady mohl zorientovat. Arisaka možná není tak špatná, ale... Když to nepůjde s tuto zbraní, tak možná zkusím Arisaku. Prdele, ty vole. Tak. Odkud jsem dostal ten damage do prdele už? Co to je za bordel tohle? Jo, ten smoke, ten mi určitě ukáže. Co tady kurva dělám? Ten tady střílí do zdi. To je fakt úplně v prdele, ty vole. Tady musí být někdo nahoře, já vůbec nechápu, odkud tady dostávám damage. Do prdele už, kurva.
To nechápu, prostě z ničeho nic, prostě kurva chcípnu. Proč? Kde je tu nějaký, tady je, vole, ve stromě, aha. Tak to mě fakt nenapadlo. Počkej, já se napřed musím nějak to... Kde je ten srač? Tak, počkej. To je ale zmrdovina, tamhle je další. Ne, ještě je tady někde jeden. Kurva, tohle je fakt totální píčovina. To se fakt dělalo. Dávalo by to smysl, že jo? Tak to fakt nezávidím těm vojákům. To bych se radši nechal zabít někde na bojišti, než aby mě zabil nějaký skurvený čurák, který je schovaný v palmě. Oni to dokonce říkají, snipers in the trees. Do prdele, tak to se fakt píčá. Dobře, a kde je další? Nějaký. Já to tady asi začnu kropit preventivně úplně všechno. Já nejdu, tamhle je další. Tady jsem něco viděl. Nevím, jestli jsem ho trefil. Asi děláš prdel, že je to až takhle schovaný. I kokoti v tom. Dobrý. Ne. Ten granát... To nebyl ani granát. To prostě něco přiletí z těch stromů a bouchne to. Tak tohle už ale není vtipný, kurva. To mě fakt sere. Já tu prostě budu hledat idioty ve stromech. Kolik jich tu je? Já jsem zabil předtím minimálně 3. To uni. Už aspoň někdo se postaral o tamhle ty pozemní. Když já už tady dělám takovýhle hovna. To byl druhej. A zbytek? Já tam jít nechci. No a... To je všechno, určitě. Prdele už. Já se furt dívat do těch stromů, já nemám čas dívat na zem. Už by doufám stačilo. Nikdo tady není. Pokud by mě někdo chtěl zabít, tak na to měl teďko možná jednu celou minutu. Takže jestli mě ta hra teďko zabíjet ze skurveného stromu, máte štěstí. Krávo. Dobrý, tohle to není takový to, kdy se člověk nasere a pouzne hru. To já jsem se jenom potřeboval napít piva, abych měl nervy tady řešit tyhle ty sračky, dobrý. Takže už ale vím, jsou tady teda dva, ne tři. Pokud toho jednoho nezabil nikdo jiný předtím. To je druhej a to je všechno. Ještě tamhle ještě někdo, ne? Je tam ještě jeden, tři jsou tu, hele, dobrý, všichni jsou dole. Výborně. Teď se nenechá tady nějak chytat. Tak, zmrdi ty vole, skurvený. Jsem se fakt nasral. Jaká podpora? Ne, jsem tady sám, skvělý.
Jdi do prdele. Nambu, co to kurva je? To zní tak teple, že to musím sebrat. Taky to teple střílí. Kurva. Dobrý, to už je. Dobrý. Co mám druhou zbraň? Range guna, vyměníme za tuto. A všechno přebít. Prdele, to si to tady můžete hlídat, hlavně že tady kurva stojí ty vole otočený zády k tomu, tak si asi říkám, tam bude bezpečno, ne, ne, protože hraju si idiotama. Skurvenýma. No to si děláš prdel, ty vole. Kde byl ten třetí, jak to, že tady teďko není, to je jako random, nebo co? Kurva už, ty vole. Do prdele, vole, teďko to bude dělat naposled a pak na to seru, ještě jednou chcípnu, kurva, seru tady na všechno. Skurvená hra tohle, spíčená. Kretenská část, ty vole, jaký totální říťopich tohle to vymýšlí. Mám trauma i dopředu. Se sedmi nábojema určitě ne. Z Garant taky ne, já potřebuji nějaký automat. Doufám, že seš na sebe hrdej. Tvoje máma na tebe bude hrdá, za to, že jediný čím tady přispíváš je, že tady kurva čumí do zdi. Pokoc skurvenej. Nějaká bouchačka lepší tu není, co? Kurva, no tak to ne. Dobře, fajn, už to chápu, dobrý. Tohle je tak spíčená část, tak úplně kretensky debilní, skurvená část tohle. Jo, hele, je tam. Zase no, tyhle, pár nábojů. Tím tam jít kurva nechci, já potřebuju víc nábojů. Ale tohle je možná lepší, protože oni tentokrát zdrahy dozadu, předtím všichni zdrahy dozadu z nějakého důvodu. Pacha na ty skurvený stromy, ale předtím mě nezabil nikdo ze stromů, takže by to mělo být v pohodě. Co? Co je? Co je? Ne, počkej. Damage, nevím odkud přišel. Zase ty skurvený, ne. Ne, tak to ne, pánové. V žádném případě. Kurva. Vole. Já nechci chcípnout. Už by tady mohl být nějaký autosave. Pokud tady tu část někdo vymyšlel proto, aby byla fakt debilní, tak gratuluju. Je stejně debilní jako ten čurák, který vymyšlel. Kurva, no tak, to chce ten, co to tady radši hodně smouk, ať tady nikdo neprudí. Chce autosave.
Že on je ještě tady někde vevnitř, co? Druhá zbraně, co? Tuto. No to by šlo, mám docela dost nábojů do toho. Dobrý, tady jsem předtím skončil. Já už jsem tady zasekl asi 15 minut snad. Na této části. Z toho mi asi 7 minut trvalo, než jsem přišel na to, že ty kokuti jsou ve stromech. A to se to tady psalo v titulkách a říkali to ještě. Že já tady titulky tak nějak nemám čas číst. Už na výjimky. A co říkají, jsem absolutně nevnímal a neposlouchal. Až potom jsem slyšel něco o stromech, tak jsem se podíval do těch titulků. Co? Tam je někdo ve stromech? Tak. Bar? Ne. To bylo teprve jedna část? Děláte si kurva prdel, ne? Tak v této fázi bych asi oficiálně dezertoval. Ale to bylo druhý, dobrý. Možná, že všechny jsou tak na píču jako to první. Zase stromy, ty vole. Kurva už s tím. Skurvený palmy. Ve Vice City byly tak nádherný, ale tady? Tady bych to zakázal. Každýho, kdo vysadí palmu, bych nechal sedět 2 dny na DX Racer židli. Ty vole, to by si potom člověk přál, aby byl radši ve vězení. Protože i tam by ta prdel borla mý. DX Racer, ty vole, to byla židle, ty. Jsem si koupil jednou v životě už nikdy. Ne, že tady je autosave, jestli tu není, tak já to vypínám, tu hru. Máte štěstí, vole. Kurva, vole. Já bych, kdyby tady nebyl autosave, tak bych už teďko zakládal nový vlákno na Steam diskuzích. Kdybych napsal slova, které bych napřed musel vymyslet, aby popsali tady to utrpení a ty čuráky, který to vymyslel. Já tady zase od někud dostávám damage, kurva, to je asi někdo ve stromě, tamhle ve stromě, jasně. Vždycky, když dostávám damage a nikoho nevidím, tak je tady někdo v palmě. To je prostě úplně v prdeli. Ty krávo. No do píči, ale už. Tady ještě něco přilítlo od tady. Kuď, před chvílí. Jsem to viděl koukem oka a to mě zabilo. A nejdu dál, dokud nezabiju ještě někoho v těch stromech. Tady prostě ještě někde někdo je. Ní. Prdele, ne, žádná bonzai. Nebo bonzai, nebo co? Křičíte. Já měl za to, že bonzai byla kytka.
než jsem si zahrál tady tu hru. Byl zase kurva, jsem tady sekli mezi těma čurákama s kurvenýma. Kokutis, píčený. Do hajzlu už s tím. Tohle je ta nejskurvenější mise tady v té hře. Jsem tady fakt nehrál nic skurvenějšího ještě. Ještě by to chtělo pár kokotů do stromů, abych byl ještě víc nasranej. Jedná banzai! Banzai nebo co? Kurva! Prděle, já jsem ho přebiju. Dobrý. Víčo, už tam mi se končí? Kéž bych věděl, jak ještě dlouhá. Já zlikviduju ještě jeden ten skurvený bunkr. A jestli tam potom bude následovat další takovýhle clusterfuck, tak na to fakt seru. Zatím. By to nevyznělo, že seru na celou hru, to samozřejmě určitě ne, ale... Já ten granát vidím, ale kurva... Ty vole... V pořádku, opět, není to rage quit. Je to pauza na pivo. Něco, no dobře mám Thompson, ale nemám náboje. A je na ty kokoty, co se tady, to je přesně ono, jo, no, ano, dobrý, tak to je progres. Počkej, ale to je vyrobený v Brně, ne tuto, no, jasně. To radši Thompson, ve který mám malo nábojů. Vole. To tady fakt cipnou ty hry. Ne, tak to určitě nechci, co jsem to sebral. Něco, co dává, něco trošku rychlopalného. Ale tady je schovaný ten kokot s tím, s tou bonzají. Spalně, jo? A teďko vyběhne znova, jestli vyběhne znova. Tak je to úplná pičovina. To ty, jsi taky další s bonzají? Kurva. Ne, že ne, že ne, že ne, že ne, že ne, že ne. Mě už to tady fakt ale sere. Nahledě na to, že trávit tady takovou dobu bez jediného progresu je svým způsobem takový demotivující. Potřeboval nějakou zbraň, která je automat, má dost nábojů. Škoda, že tady nic takového není, no. Kromě té brněnské zbraně ovšem. Já prostě nevěřím lidem, který vyrábí takový, nebo vaří takový hnus, jako je Strober, no, že dokážou vyrobit použitelnou zbraň. Nevěřím tomu. Přece jenom. Člověk nemohl vyrobit dobrou zbraň, když
u toho chlastal Tarobrno. No, to už to tady pěkně bouchá. Bude ten třetí úkryt tady těsně, že jo? Už jsem blízko. Jsem blízko splnění toho objektivu. Autosavy nic. Na autosavy se tady nehraje. Ne, ty krávo, do prdele. Nechcípnout, hlavně nechcípnout. Já nechci mít třeba někdo pomoc, jo, tady už to dál nevede, aha. Patuje. Tady jsou ujetý na brněcký zbraně, ne, z nějakýho důvodu. Kurva, kde... Já s tě nebudu střílet, kde je moje ta... Kde je moje... Můj ten sten, nebo co jsem to... Do prdele. Já z tohohle tunelu nebudu odcházet s brněckou zbraní. Díky bohu, tak. Kurva! Aj zlové, kam běžíte nahoře? Co? Ale do piči vole, zase tam někdo musí stát. Tady ten autosave rozhodne. Dobrý, není tu úplně na piču autosave. A už mě to sere, kurva, už tady půjdu Rambo style a seru na všechno tady. Jo, došli mi náboje, no tak tady končí můj Rambo style. Jako vážně? Už je ze zhora? Kurva už ale. Ty vole. Poslední pokus, jestli tohle to teďko nevyjde. Tak končíme. Já mám kurva jenom jedny zasraný nervy. Tohle už je moc. No, je tady vidět píče, ale... Ne, neuhnou. Zase granáty, skvělý. Skurvený nády, spíčený.
Kolik vás tady ještě je do prdele? Další, jo, to je ta poslední. No tak. Žádná bonzai. Vole, přeskupení. To už by stačilo, ne? Já, možná, že tady ta mise byla designovaná jako nevím, třeba 15-minutová, já si vyhrál 3/4 hodiny, já nevím. Ale doufám, že měli dost rozumu na to, aby tady tu misi ukončili. Ano. Kurva. Konečně. Tak jo. Tak zase příště u dalšího Call of Duty 5 World at War.